Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a pro dnešní video jsem si připravil, že vám ukážu, jak zvětšit FPS ve Fortnite. Budu určitě moc rád za like, za taky odběr na YouTube a za to, když si mě třeba hodíte do support creator fig do EU. Děkuju všem a mějte se krásně, zatím čau. Tohle jsou zaručené způsoby, jak vám to může zvětšit vlastně FPS. Jedna z věcí je vlastně, že dáte Windows R a napíšete vlastně temp a dáte OK. Otevře se vám složka, vy dáte pokračovat a tohle jsou dočasné soubory a jsou úplně zbytečné, jsou nepotřebné a ty všechny smažem. Tak, co všechno půjde, dáte delete, pokračovat a smažete to. Tak, co nejde, necháte to tak, je to nepotřebný a co prostě musí tam zůstat, to tam zůstane. Tak, jako další je, že dáte Windows button a zase R a napíšete prefetch. Dáte OK a pokračovat. Zase další nepotřebné soubory. Absolutně jsou zase nepotřebné, všechno smažem. OK, i ten poslední, ten jsem nevzal, všechno smažem. Všechno, co jde, smažeme. Tak, delete. A co půjde, zase klasicky smažeme. OK, jsou to dočasné soubory, je možný, že tenhle soubor ještě běží na pozadí v nějakém otevřeném souboru, třeba v Minecraftu nebo v OBSku, co to mám zaplý, takže co jde, smažeme, nic se vám s počítačem nestane. Jako další věc, mám tady složku, kde vlastně je config na zvětšení FPS a já vám ho dám do popisku na stažení a jediné, co si budete používat, tak je vlastně Time Resolution a Unpack CPU. Dáte double click a tady se vám otevře vlastně set time resolution a tady dáte maximum. Zmenší vám to vlastně resolution a budete to mít čím menší, tím víc FPS. OK, kdyby vám to vadilo nebo vám to nějak nefungovalo, cokoliv, všechno se může stát, dáte default. OK, jinak dáte maximum. Vypnete, tak potom klikneme na Unpark CPU, dáme ano. A tady vlastně v Unpark CPU, až se nám to načte, dáme vlastně Unpark All a OK. Jako další věc, co vám zvětší FPS, tak je to, že si otevřeme Epic Games Launcher, ten se nám načte za chvilku a dáme Settings, sjedeme dolů, tady dáme vlastně klikneme na Fortnite. Dáme auto updating a add the comment and line arguments. Tohle budete mít asi takhle, ale dáte toto. A všechno, co tu máme zaplý, tak to si skopírujete, budete to mít v popisku videa. Tohle si skopírujete a hodíte si to tady. Vy tu vlastně budete mít takhle prázdnou kolonku, ale vy si to tam skopírujete a hodíte si to tam. Jen z toho vyjedete, vypnete a nebo rovnou zapnete hru. Budete to mít automaticky a nesmaže se vám to. Jako další věc je to, že půjdeme do tento počítač, dáme pravým vlastnosti, dáme správce zařízení, upřesnit nastavení systému, dáme nastavení a dáme optimalizovat pro výkon. Tohle vám strašně zdvihne FPS, ale já tohle nepotřebuju, protože mě to zatím Fortnite zvládá v pohodě, ale pro slabší počítače 100% si tohle odklikněte a dejte použít. Jako z dalších věcí je to, že zbytečně vám zpomaluje výkon aplikace běžící na pozadí. Takže co můžeme, vypneme. Takže třeba Epic Games, když máte zaplý už Fortnite, dáme exit. Kdybych nestreamoval OBS, kliknu na ukončit. To samé tady, kdybych tohle teď nepotřeboval, print screener, dám ukončit. Čím míň věcí, tím lépe vám to pojede a plynuleji. Jako další věc je už ve Fortnite. To znamená, že kliknete na ty tři tečky, co tu máme, dáme settings, klikneme tady vlastně na ten počítač, nebo byste to tu měli mít rovnou, a nastavíme tady vlastně full screen. To je výhoda v tom je ta, že vlastně vám to bude lépe optimalizovat tu hru a bude to zaměřen ten počítač více na ten full screen nebo na tu hru. Takže to nebude snímat už jako okno a určitě vám to mnohem víc pomůže v FPSkách. Budu určitě moc rád za like, za taky odběr na YouTube a za to, když si mě třeba hodíte do support creator fig do EU. Děkuju všem a mějte se krásně, zatím čau.